Pod komínem bývalého modřanského cukrovaru už brzy vyrostou domy, náměstí a parky. Nová městská čtvrť, která bude jedinečná, bude totiž modrozelená. Po vzoru těch nejlepších projektů v Berlíně, Vídni nebo Kodani jsme si dali za cíl vytvořit maximálně udržitelné bydlení i v Praze. Ve spolupráci s architekty ze studia Chybík Krištof vzniká ojedinělý projekt zaměřený na dobré sousedské vztahy, inovace a životní prostředí. Modřanský cukrovar je domov, který šetří téměř polovinu pitné vody, a to díky využití vody šedé, dešťové i užitkové. Recyklovaná, takzvaná šedá voda, tu bude splachovat toalety a využít ji můžete i na praní. Užitková voda ze studny zalije zeleň v parcích, podobně jako voda dešťová. Ta bude zdrojem i pro rostliny na zelené střeše. Na střechách najdou své místo také solární panely. Navíc bude celá čtvrť napojena na dodávky zelené energie z obnovitelných zdrojů. Modřanský cukrovar bude ale především místem pro lidi. S náměstím, kde si můžete dát dobrou kávu, s obchody i kulturním centrem, s nitrobloky a sdílenými terasami pro sousedská setkávání. Nové domovy jsou připraveny ve znamení kvalitního, moderního bydlení. Najdete tu benefity v podobě zdravých materiálů, dostatek úložních prostor, ale také třeba místo pro home office. Největším lákadlem ale zůstává výhled na řeku. Ten si můžete vychutnat nejen z terasy nebo balkónu, ale i z většiny oken v projektu. Na protějším břehu Vltavy vznikne první rezidenční čtvrť, která dokonale pečuje o vodu, zeleň a kulturu bydlení. Přijďte se o tom přesvědčit.